zase až se příště uvidíme, že to bude kratší interval a že se uvidíme víckrát než pětkrát do roka. Tak. Děkuju, velké slovo, dámy a pánové. Dámy a páni, pan Karel Gott, Bratislava. Zorkestrom Pavla Jirkovca. Ilona Čáková, Daša. Monika absolvovala s Petrem Kolářem, už jíčný dom, protože Monika má povinnosti, ale je tu stále slavý pán. Děkuji pěkně, děkuji velmi pěkně. Děkuji majstře, pan Karel Gott za svými lůči přijatelia. Děkujeme. Děkujeme vám.